Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Na začátku měsíce června přivítalo Červené Poříčí už podruhé milovníky harmonik všeho druhu. Veselá hudební nálada se prolínala celým dnem. Já zdravím všechny televizní diváky z Červeného Poříčí. Jsme tady na druhém setkání harmonikářů. A já tady vedle sebe mám Honzu Kocuma, který tu akci má na svědomí. A zeptáme se ho na pár otázek. Jak jsi spokojen s dnešní akcí a počasí se vyvedlo? Kolik přijelo kapel? No, jsem velice spokojen. Přijelo asi 15 kapel, což je skoro dvojnásobný počet než loni při tom prvním setkání. Je tady snad dvojnásobný počet hostů, takže všichni se baví, zpívají, tleskají, takže si myslím, že setkání se vyvedlo dobře. Máš nějaký přehled o tom, odkud odevšat vlastně ty jednotlivci nebo ty kapely přijeli? No, přijeli vlastně by se dalo z celé republiky z muzikantů, kteří hráli dnes odpoledne. Bych rád jmenoval Harmoniky Hrubých z Hájů, Bráchy Kajzra a Strnada, Katovskou Heligonku, paní Brantovou, pana Radka Mráčka, Šumovské medvědy, pana Jarábka z Kouta na Šumavě, skupinu PPOSPO, což znamená první přespolní originální staropražský poutový orchestr, pana Kifnera Arnošta z Klatov, pana Filipa Miroslava, pana Alojze Mimru z Trutnova, Davida Kopáčka ze Sezimova Ústí, Tomáše Boříka z Červeného Poříčí. A ještě spousta dalších harmonikářů. Byl bych nerad, kdybych na někoho zapomněl. Velký dík patří místním dobrovolným hasičům, kteří se postarali o občerstvení, o výzdobu, Tomášovi Boříkovi, který se postaral o aparaturu a zvukovou techniku. Tímto všem velice děkuji. No tak my si můžeme jenom přát, aby třetí ročník proběhl aspoň v takovém počtu a přišlo tolik lidí a zahrálo tolik kapel jako letos a těšíme se příští rok. Tak jo, děkuju. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.